Vzhledem k tomu, že se nám blíží film Venom a Sony slibuje celý Venomverse, mohlo by být fajn kouknout se na rasu symbiontů obecně. Takže... Já jsem Medojet a tohle je vaše denní dávka nerdství. Rasa symbiontů, která preferuje, když se jim říká klintar, je anorganická, amorfní, neboli bestvará, ať na vás těch divných slov není moc, a pochází z galaxie Androméda. Na jejich domovský planetě, kde jsou v přirozeném stavu napojený na jejich hromadný vědomí, jak včely nebo něco takového, jsou dost milí a mají za cíl vytvořit lepší svět s pomocí ušlechtilých válečníků, kterým se říká Agents of Cosmos. Bohužel Klintár, přestože mají duši a mysl válečníků, nemají úplně dobrou formu, takže potřebují hostitele, který bude absolutně perfektní, jak po fyzický, tak po mentální stránce. V tom je, jak hádám, chápete ten háček. I symbionti můžou mít nějaký chyby a když se nějaký neúplně dokonalý klintár spojí s neúplně dokonalým hostitelem, tak si to vodcerou oba dva. Symbiont se poškodí a odpojí od kolektivu ostatních klintár, ovládne hostitelův mysl úplně a pak si s ním prostě dělá, co chce. Tohle můžeme ve velkém měřítku vidět v komiksu Super Venom Special, kde tyhle skažený symbionti vytvořili celý klintárský impérium zaměřený na ovládnutí co největšího čtu planet. Tyhle skažený symbionti se stejně jako neskažený živí adrenalinem, takže svoje hostitele nutí dělat co nejšílenější věci, dokud neumřou a pak se přesunou jinam. Co se rozmnožování týká, Klintár se přirozeně rodí z vajec a o tom, jak tyhle vejce vznikají, vám bohužel nemůžu říct nic víc, ale věřím tomu, že to musí být zajímavý pohled. Co se schopností týká, máme tu genetickou paměť, kterou při dobrý symbioze dokážou symbionti sdílet se svým hostitelem, skvělou ochranu a regeneraci, zvýšenou sílu i rychlost a samozřejmě tvoření nejrůznějších pevných objektů ale schopnosti se dá jenom těžko popsat takhle obecně, protože každý symbiont je trochu jiný a záleží tu i na jeho hostitelích. Ale víme, že se dokážou posílit sloučením s dalším klintárem a taky, že jejich síla trochu roste s počtem hostitelů, který měli. Jejich slabostí jsou silný vibrace a horko. Na rozdíl od schopností, slabosti jsou dost univerzální. Jediný symbiont, který tyhle slabosti nemá, je agentka štítu Payback. Na závěr, i když se symbiont oddělí od hostitele, jeho stopy v něm zůstanou. Do extrému tohle dohnal Carnage, když se z části přidal přímo do krve svého hostitele a díky tomu bylo velice těžké ho oddělit. Dohromady Venomverse je výrazně větší, než jste si pravděpodobně mysleli. A počet symbiontů, který se ukázal v Marvel komiksech, je docela obrovský. Kromě venom a Carnage jsme mohli vidět třeba Clintar Scorn, Hybrid, Race, ZZ, XZ, Aegon, Fage, Scream a tuny dalších. Takže Fakt doufám, že Sony tenhle film neposere. Zdroje pro tohle video byly převážně příběhové linky Venom Space Knight, Superior Carnage a Guardians of the Galaxy Volume 3 z roku 2013. Tady vám řeknu konkrétní číslo, je to 23, zbytek nějak moc o Venomech není. A je to docela zajímavý, tady se ke Guardianům přidal vlastně Flash Thompson nebo Eugene Thompson. Věděli jste, že Flash Thompson má křesní jméno Eugene? Já až do nedávna ne. Je to fakt zajímavý fakt. No a to by bylo, hádám všechno. Vím, že je to relativně krátký, ale vzhledem k tomu, že je toho týra se obecně nechtěl jsem do toho míchat žádný příběhy Carnage'e, Venomání, jiných symbiontů. O těch konec konců můžeme udělat video někdy příště. Takže díky moc za sledování, díky mým MVP patronům, dejte like, dislike, odběr, klikněte na zvonek nebo cokoliv dalšího a někdy příště.